Ty seš poslouchej ještě větší holevit než kůrovec. Nesnáším. Když se ho kdokoliv na cokoliv zeptá, tak je to fakt. File. Ale to už tam nenapíšme. Jo, píšu, ano, file z ryby. Ale z jaký ryby? Vím já, co to je za rybu. To může být aljašská treska, nebo mořský okol. Může to být štikozubec, nebo polívej, merlucius, a nebo to taky může být vlk, anglický catfish, Anarichasmus. No, no nic, to asi bude stresky, obecný nebo svrnitý. To asi. Nesmíš se na mě zlobit, já prostě potřebuju vědět, co jím. Když to vím, tak s ním v podstatě všecko. Akorát ze šprotu a ze sardiny vydávám kostříčky, což někomu může připadat směšný. A nejím prsník, jinak s ním všecko. A tak už se nerozčuju. Já se nerozčuju.